Když se podíváte na pravou stranu, tak tady i cedule nám ukazovaly ledovec Boson, ledovcový splast, takže toto vidíme teď tady na pravé straně. Myslím ve Francii, jak to pípá, ne? Jo. A tady nám právě označuje cedule tunel du Mont Blanc, tak tady napravo ta silnice vede přímo do hory a tam se nachází ten tunel Mont Blanc, který je, tuším, myslím, je kolem 11 kilometrů dlouhý. Jinak samozřejmě Chamonix, to je středisko zimních